kterým hráčům končí po sezóně smlouva. V dnešním videu si ukážeme velké hvězdy, kterým končí smlouva, zároveň hráče, kteří už jsou trochu starší, ale stále mají co nabídnout, často zranění fotbalisté, bývalí talenti, ale bude tady také překvapení, u kterého jsme to dost možná nečekali. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem, na mém osobním účtu vyšla fotbalová challenge se Seanem Garnierem v ulicích Prahy. Jsme lidem rozdávali až 10 000 korun, takže se na to určitě mrkněte. Odkaz máte v popisku videa a je to hodně zajímavý. Trochu i fotbalového freestylu, tak se na to mrkněte. Začínáme 20. místem, na které jsem vybral Nacha. Odchovanec Realu Madrid a dlouhodobý náhradník, kterému je už 29 let a neskutečný, jak ten čas letí, ale myslím si, že Nacho je takhle asi spokojený. Je v klubu, který miluje a přestože nenastupuje v základní sestavě, tak šance pořád dostává a spojení Nacha s Reálem Madrid už k sobě zkrátka patří takže bych byl i rád, kdyby tu smlouvu ještě prodloužil. 19. je Giroud, u kterého jsem si naopak jistý, že smlouvu neprodlouží. Pokud neodejde ještě v zimě, tak v létě je jeho odchod 100%. Je mu už 33 let a to nejlepší má za sebou. Každopádně pořád je hlavním útočníkem francouzské reprezentace, takže tu šanci pravděpodobně by někde ještě dostat měl, a ať už doma ve Francii nebo v nějakým jiným evropském velkým klubu. Smlouva končí také Kajechonovi, což bylo bývalý oblíbenec Mourinho v Realu Madrid, kterému je dnes už taky 32 let. V Neapoli stále pravidelně nastupuje, takže by se dalo očekávat prodloužení smlouvy, i když by už příští rok nemusel nastupovat v základní sestave, ale byl spíš něco na pomizí lavičky a základu. Zkrátka postupně by nastupoval méně. Hodně bude záležet, jak se mu povede teďka tenhle půl rok do konce sezóny pod Gatuzem. Banega je pro mě extrémně nevyužitý talent. Fantastický fotbalista s excelentním přemýšlením a fotbalovou vizí. U něj zkrátka vidíte, že je v myšlení na hřišti, o krok před ostatními, ale z mého pohledu to nikdy nedokázal pořádně využít. Je mu 31 let a stále patří k tahounům Sevy, ale nemůže si pomoct, tenhle týpek měl mnohem, mnohem navíc. Je to 2,5 roku zpátky, co Matič přestoupil jako velká posila do Manchester United, ale nakonec stejně jako většina přestupů poslední doby vyhořel a teď už se vysloveně čeká jenom na jeho odchod. Poslední rok a půl prakticky neběhá, a přestože to v noze bez sporu má, tak bez fyzičky to už v moderním fotbale bohužel nejde a pokud neodejde ještě v lednu, v létě je jeho odchod naprosto 100% a neočekávám vůbec, že by měl podepsat novou smlouvu. 15. je bývalý talent Gece, ale od tohoto mladíka, který v dresu Dortmundu pod klopem ohromil nejenom Bundesligu, ale celý fotbalový svět už uběhlo spoustu let. Dnes je Gece mu 27 let a v Dortmundu mu končí smlouva, která se prodlužovat nebude. Pravděpodobně dohrá sezónu a v létě odejde zdarma. Smutný konec jednoho z největších, nejenom německých, ale i světových talentů. Já osobně pochybuju, že se ještě zvedne, ale sám jsem zvědavý, kam jeho kroky poputují a minimálně to budu sledovat, ale osobně mu už nevěřím. V ohrožení je také Thomas Munier, pravý bek Paříže, který se zatím také na prodloužení smlouvy nedohodl. Z mého osobního pohledu je to jedno z největších překvapení v celém žebříčku. Nastupuje pravidelně v jednom z nejlepších klubů na světě a nemyslím si, že by on patřil k nejlepším pravým bekům na světě. Naopak zde vidím prostor pro zlepšení a získání kvalitnějšího pravého bránce, Nicméně ukončení smlouvy by nedávalo smysl ani pro jednu stranu. Paříž by se ho měla udržet už jen z pohledu finančního fair play, protože potřebují hráče prodávat a naopak Munier může být rád, že právě v Paříži mají o něj zájem, protože pochybuju, že by ho chtěl někdo lepší. Já si myslím, že tohle je pro ní strop a samozřejmě Paříž je jeden z těch největších klubů na světě, takže dává to smysl, ale nemyslím si, že by někde jinde hrál v základní sestavě. Erik Bají je tím hráčem, který je neustále zraněný. Do Manchester United přicházel jako obrovská posila. Jeho výkony v první sezóně byly vynikající, ale čím dál více ho trápí různá zranění, takže se na hřiště téměř ani nedostane. Stále je mu pouze 25 let, takže otázka, jestli se mu smlouva ještě bude prodlužovat. Kvality na to určitě má, ale dokáže být zdravý. To je velký otazník, ale v tomhle případu jsem otevřený a dokážu si představit i prodloužení smlouvy, přestože si dokážu představit i neprodloužení vzhledem k jeho zdravotnímu stavu. Matuidi naopak patří k těm starším hráčům, je mu 32 let, ale stále je pro Juventus důležitý. Sice mu chybí kreativita, ale jedná se o poctivého pracanta, který si svoje vždycky odmá. Nicméně vzhledem k věku očekávám, že v létě bude součást čistky, která v záloze Juventusu nutně musí přijít. A nejsem si úplně jistý, jestli přijde, ale myslím si, že je extrémně, extrémně nutný, aby se totálně vyměnila úplně celá záloha, protože mají tam hrozně moc hráčů, mají tam přebytek hráčů, ale nedostatečnou kvalitu. Takže uvidíme, jestli Matuidi ještě přežije další rok a nebo si bude hledat jiný angažmá. Stejně starý je také Pedro, který ale na rozdíl od Matuidiho v Chelsea nenastupuje vůbec. Prakticky je na odpis, ale Lampard ho v zimě odmítl pustit kvůli šířce kádru. V momentě, kdyby se mu jeden křídelník zranil, měl by okamžitě problém, protože kádr Chelsea není dostatečně široký. V létě ale jeho odchod naprosto jistý, v žádném případě neočekávám, že by mohl v Chelsea nějakým způsobem zůstat. O nic mladší není ani Mertens z Neapole, o jehož odchodu se už spekulovalo několikrát, především v souvislosti s Čínou, která ale pravděpodobně kvůli změně pravidel v čínský lize padla. A teď je otázka, bude pokračovat v Neapoli, nebo zkusí úplně nové dobrodružství a novou výzvu třeba v jiné lize. A čtvrtý hráč v pořadí, kterému je 32 let, je Jan Fertongen. Obránce Tottenhamu pravidelně nastupuje, stále je důležitým hráčem týmu a Mourinho má zájem o prodloužení jeho smlouvy. Takže nevidím důvod, proč by měl chodit jinam. To nejlepší už má za sebou, v Tottenhamu zažil krásné časy, takže si zde může ještě prodloužit kariéru na té nejvyšší úrovni a s obou Dvou stran mi to dává maximální smysl, aby zůstal a podepsal novou smlouvu. Překvapením v tomto seznamu je Ryan Fraser. Minulý rok zažil životní sezónu, když v Premier League střel 7 branek, ale především na 14 přihrál. Mít 14 asistencí v Premier League a navíc v Bournemouthu je absolutní senzace a okamžitě se začalo samozřejmě mluvit o větším přestupu. Ten nepřišel a letos šly výkony Frasera rapidně dolů. Pouze jeden gól a tři asistence. To není bilance, která by ho posunula do většího klubu, přestože pozice volného hráče mu může hodně pomoct a nedivil bych se, kdyby to prakticky kromě City zkusil z Premier League asi kdokoliv. Můžou získat hodně slušného hráče na lavičku a pokud dokáže navázat na formu z minulé sezóny, tak by to byla absolutní výhra, protože mít zadarmo Taký hráče, to se určitě neodmítá. Sedmý bude italský záložník Bonaventura z milánského AC. Letos nastupuje nepravidelně, ale přesto očekávám, že ho AC podepíše. Je mu 30 let, takže určitě nepatří do starého železa a milánský AC momentálně není v pozici, kde by si mohli dovolit pouštět hráče zdarma. Tady si myslím, že ho spíše udrží, přestože jenom jako hráči širšího kádru. Chybět zde samozřejmě nesmí ani bývalý vítěz zlatého míče Luka Modrič. Bohužel jemu ovšem už 34 let, a letos už nastupuje méně a méně, takže neočekávám další prodloužení smlouvy a uvidíme, zda jeho kroky povedou do Interu, nebo úplně Evropu opustí a na závěr kariéry zkusí štěstí třeba v Americe. Stejně starý je také Fernandinho, ale u něj naopak očekávám podpis nové smlouvy v Manchester City. Měla by to být pravděpodobně roční smlouva, nedává smysl dávat delší, ale stále má klubu co nabídnout. Guardiola ho letos dokonce předělal na stopera a přestože očekávám, že v příští sezóně bude nastupovat už mnohem méně, tak by určitě měl v City zůstat, protože pořád má co nabídnout. Willian zažívá jednu z nejlepších sezon v Chelsea, často je chválený za herní projev a přínos pro tým, ale realita je taková, že zkrátka není dostatečně produktivní. Letos má v Premier League pouze 4 góly a 4 asistence. To je hrozně málo na to, že je neustále chválený a vyzdvihovaný. 4 góly a 4 asistence je fakt málo. Na křídla je to zkrátka extrémně málo. Osobně bych se nebránil prodloužení jeho smlouvy, pokud by měl zůstat v pozici náhradníka, ale do základu bude muset Lampard přivést mladší a především produktivnější fotbalisty. Dostáváme se do finálové trojce a začínáme Edinsonem Kavánem. Ten by sice nesplňoval to, že by byl mladší, ani by nesplňoval splňoval, že je křídlo a stoprocentně by nebyl náhradou za Viliena, ale jako útočník k Abrahamovi si myslím, že by to mohla být velice zajímavá varianta do Chelsea, protože v Paříži mu smlouva končí, je mu 32 let a stále je to neskutečný zabiják. Přestože ho letos trápí zranění, je téměř jistý, že smlouvu neprodlouží, po sezóně z Paříže odejde, tak právě Chelsea by klidně mohla být jednou z možností, kam zamíří a dávalo by mi to smysl pro obě strany. Na druhém místě bude Matador a dnes už legenda Manchester City David Silva. Španělský záložník v modré části Manchesteru zanechal nesmazatelnou stopu a i v takto pokročilém věku je stále jeden z nejlepších na svém postu. Možná je to i škoda, že už před sezónou oznámil, že tohle bude jeho poslední ročník v dresu Manchester City. Přestože věřím, že by klidně mohl hrát déle, ale na druhou stranu to chápu. Už není nejmladší, konkurence je obrovská a chce skončit na vrcholu. Z Anglie odejde jako naprostý král a ať už ho podepíše kdokoliv, tak věřím, že pro daný klub bude David Silva extrémní posilou. Teď tady, tady ale máme první místo, hlavní hvězdu, a nejlepší hráč, kterému po sezóně končí slova, je z mého pohledu určitě Eriksen z Tottenhamu. S ohledem na jeho kvality a ideální fotbalový věk má tu nejlepší část kariéry ještě před sebou. Jemu 27 let, je extrémně nadaný, prakticky v jakémkoliv klubu by hrálo okamžitě v základu. Dost pravděpodobně odejde už během ledna, hodně nahlas se mluví o jeho přestupu do Interu Milán, ale ať už ho získá kdokoliv, bude to obrovská posila a okamžité vylepšení kádru. Já si to vedu fakt představit úplně kdekoliv. Barcelona by ho extrémně potřebovala, Real Madrid by ho extrémně potřeboval, v City věřím, že právě on by dokázal nahradit skvěle Davida Silovu. V Liverpoolu to by byl poslední díl do dokonalé skládačky v Juventusu, tam by byl extrémně, extrémně, extrémně platný. Juventus, já si myslím, že Juventus by po něm okamžitě měl jít. V Interu Milan, další tým, kde by, nemyslím si, že ho zas až tak extra potřebu, ale okamžitě zvedne kvalitu celého týmu. Jo, takže posune zase o úroveň výš, takže prakticky všude by hrál Eriksen. A teď jsem vyjmenoval jeden z těch největších klubů na světě a všude by hrál. Stejně tak v Paříži by určitě hrál v základu. Jo, zkrátka, myslím že Eriksen by hrál asi úplně všude a teď, kdo ho uloví, tak to bude velký jackpot. Do komentářů mi dejte vědět, který hráč je z tohle žebříčku podle vás nejlepší a kterého byste chtěli ve svém oblíbeném týmu. A nezapomeňte, že na mém osobním účtu vyšlo video se Seanem Garnierem, kde dělá freestyle v centru Prahy. Takže se na to mrkneme, dávali jsme lidem peníze, rozdali jsme téměř 10 tisíc a odkaz na video máte v popisku pod tímhle videem. Stejně tak nás nezapomeňte podpořit také formou merče a nebo uzavřené skupiny. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.